štěstí. Jednou v Ústí vyšel Petr na procházku, bylo hezké počasí, najednou se zastaví a spatří čtyřlístek. To je ale štěstí, vezme si ho a půjde dál. Ale za chvíli čtyřlístek unese vítr. A hned před ním se objeví trezor a kolik je v tom trezoru peněz? Třeba 1 miliarda. A k tomu tam byl navinskovaný jeden čtyřlístek. Wow. A vítr donesl ten čtyřlístek až k Lucce. Lucka si ho chytla a dala si ho jako náušnici. A náhodou potkala Petra a zjistil, že oba mají čtyřlístek. Kačka, Terka a Maty.